libereckém dinoparku? Pokud ještě ne, tak si určitě udělejte výlet. První patro se věnuje samotnému vývoji a od teorie velkého třesku se dostanete postupně až k Homo sapiens. A také k tomu, co tady člověk po sobě zanechává. Takže myslíš, že není živej, Eli? A jak je to teda udělaný? To je z robota. Z robota? Takže ty se ho nebojíš? Dinopark v Liberci je specifický tím, že je v podstatě skoro celý pod střechou. Navštívit ho tedy můžete celoročně. Nyní se nacházíme ve druhém patře, které je věnováno druhohorám. A jak vidíte, některé exempláře jsou skutečně jako živé. Kromě toho děti můžou vyzkoušet takzvaný dinotrek, což je taková dobrodružná stezka odvahy mezi dinosaury. Jednou za 15 minut si můžete projít druhohorní bouři. Až se budou chtít děti od těch dinosaurů na chvilku odpočinout, pak jsou připraveny skvělé prolézačky. Můžu se jít podívat i na 4D kino, Dino Café s velkým pískovištěm. A pak je tady ten dinosaurus, kterýho si můžete zkusit i sami obsluhovat. Pak je tady Dinotrek, což je taková stezka odvahy pro všechny malé dobrodruhy. Dinotrek je určen pro děti od 5 let a aby to těm malým nebylo líto, zabaví se třeba v helikoptéře. Tentokrát jsme s dětmi navštívili Dinopark v Liberci. Strávili jsme tady asi 3 hodiny a zažili jsme spousta zábavy, dobrodružství a dozvěděli jsme se mnoho novýho. Děti, líbilo se vám tady? Jo! No co vám budeme povídat? Prostě přijďte sami a uvidíte.